Ta první část je ta část ta teoretická. A tady opravdu, když se má učit STEM, tak já říkám, no nezačněte tím, že řeknete studentům, tak teď se na to vrhněte, najděte se na Wikipedii. Bylo by fajn, aby věnovali pár minut, 5, 10, 15 minut tomu, abyste jim řekli, na čem je to postaveno, proč je to důležité. A o to se pokusím i já. Takže já teďka aplikuji to, co dělám na normálně STEM webinářích, aplikuji jakoby na vás, na webináři, který má učit, jak učit STEM. Já myslím, že to je komplikované, ale na to chápete. Tak, první je věc teoretická, co to vlastně ten STEM je. Já věřím, že když jste se přihlásili na tento webinář, tak buď jste to už věděli, anebo jste si to rychle dohledali, a proto jste vlastně přišli. A já tady nebudu žádnou definici předčítat. Je jasné, ale co je podstatou je, že se tady ty čtyři věci, ty čtyři předměty musí nějak učit dohromady. Nějakým způsobem prostě to musí propojeno. Ne, že to jenom jako řeknu, a první hodina budeme dělat matematiku, a teď si budeme dělat technologii. To musí prostě nějak spojeno. A to je strašně jako důležité. A to, co tam je taky jako důležité, je, že ta výuka by měla reagovat na to, co se děje kolem studentů, co se děje i kolem nás, jakoby, pedagogu, nepedagogu, prostě na ty reálné výzvy. To je strašně podstatné, protože jinak velmi těžce se k tomu přistoupíte tím celostním, tím holistickým způsobem, já nevím, si používám ta správná slova, ale prostě tak jako, že všechno spolu souvisí. A já bych hlavně zdůraznil ten třetí bod. Věřte, nevěřte, ulehčí vám to práci. Protože při té STEM výuce, při tady tomto se dá zatáhnout i studenti do té přípravy, i do toho vyhodnocení. A já vám to za chvíli ukážu. Fajn, takže víme, co je to STEM, víme, že je to důležité, asi protože to opravdu všichni zavádějí, v Americe na to jsou velké studie, podívejte se, když si naklepete STEM White House, tak se dostanete ke krásnému materiálu, který jasně popisuje, proč je to důležité a jak budou postupovat. Myslím, že to vzniká i na těch národních úrovních dalších zemí. Ale co s tím, jak to vlastně můžete dostat vy sami do vlastní výuky? No. To právě, co jsme zkoumali s našimi finskými kolegy, bylo, jak se to má vlastně vyučovat, aby to splnilo to, co má. A hned vlastně vypadlo, a to zase můžete si sami jakoby vyzkoušet při vyhledávání, že aby se STEM dobře učilo, tak musí být učeno pomocí aktivní výuky. A my tam přidáváme na reálných projektech. Zase se tomu vracíme. Aktivní výuka postavená na reálných projektech. Kdy ti studenti jsou do toho vtažení, kdy se používají moderní technologie. A to je jedna z věcí, kterou já samozřejmě chápu. Chápu tu realitu. Chápu, jak je složité dostat cokoliv do školy. Výběrová řízení, jak to vlastně probíhá, než se něco dostane tady. Když už to máte, tak přece to za rok nevyměníte. Přece nebudete dělat další výběrové řízení. No jo, mě ten svět kolem nás prostě letí šíleně. A vy, když ukazujete nějaké senzory a nějaké technologie a PLCčka a tak dále, tak ti studenti se učí, přijdou do firmy, jako jsme my, a jsou úplně ztracení. Ale úplně, protože my říkáme, na to zapomeňte, to zahoďte. Nějaké základy jsou důležité, ale prostě ten vlak ujel. A my sami se učíme každý týden. My každý týden máme vlastní hackathon páteční, kde vlastně studujeme, zájmy se doplňujeme, abychom jeden den v týdnu věnovali té výuce. Děláme to každý týden. A to je prostě nemožné jakoby, udělat na těch věcech, co máte v těch kabinetech, někde, prostě těch dětí. Takže je potřeba nějak k tomu přistoupit. Já mám nějaký nápad, jak to udělat, řeknu ho později, ale to je důležité. No a pak znáte takové to otřepané learning by doing. My používáme learning by making, učení tvořením, což je strašně důležité.